Byl jsem noční hlídač na železniční stanici. Mám ve zvyku odkládat brýle a pak netuším, kde jsem je nechal. Dnes ráno jsem je našel v lednici, když jsem šel vrátit kus sýra, který jsem si vytáhl na svou noční svačinku. Také jsem si uvědomil, že mám na sobě ponožky, které byly nejenom každá jiná, ale jedna z nich byla dokonce na ruby. Pokud by mi bylo 30 let, říkalo by se tomu být duchem nepřítomen. Ale mě už táhne na 80, takže pro mé zmatené okamžiky by mohla být použita jiná pojmenování. Zejména zlověstně znějící termíny z oblasti lékařství. Raději se ale budu smát mým ponožkám a brýlím, než abych se tím zabýval. Stejně tak jako zachování mého smyslu pro humor si myslím, že v mém věku je důležité být zaneprázdněný. Rád udržuji svůj domov čistý a uklizený. Také rád poslouchám vážnou hudbu a sleduji zprávy a aktuální události v rádiu a teď, když mám brýle, které se po kouzlu v lednici zahřály zpět na pokojovou teplotu, jsem se rozhodl, že nahraju a zveřejním záznam řady podivných věcí, které se mi staly před mnoha lety. Je to už nějaká doba, ale mé vzpomínky na tuto dobu jsou stále ostré jako břitva. V lednu 1959 jsem nastoupil do práce na nádraží. Byl jsem zaměstnán jako noční hlídač. Vlaková stanice byla umístěna na jihozápadě Anglie, v srdci města, a denně jí prošly tisíce lidí. Než jsem nastoupil do své nové práce, našel jsem si několik informací o nádraží ve veřejné knihovně a věděl jsem, že bylo postaveno v roce 1890. Byl to obrovský prostor s kamennou podlahou a stropem, kde mezi ocelovými žebry skleněné střechy proudilo zimní denní světlo. Zvuky konverzací o hlášeních, kroky, lokomotiv a kol na trati se mísily a odrážely od stěn. Jak den postupně přecházel v noc, stanice se stala jiným místem. Davy ubývaly a stíny rostly. 1. ledna byla krutá zima a uniforma, kterou jsem dostal, byla příliš tenká. Když jsem vyrazil na svou noční hlídku, bylo pondělí večer a poslední vlak toho dne měl přijet ve 23.00 na nástupiště 1. Tak jsem tam začal. Když jsem došel na nástupiště, právě přijížděl vlak, který spojoval naší stanici s trajektovou dopravou ze severní Evropy, která kotvila na východním pobřeží. A to byla také konečná zastávka jeho dlouhé cesty. Hrstka cestujících, kteří cestovali až do konce trasy, vystoupila. Když odcházeli, třástli se zimou a měli ruce zabořené v kapsách. Žádný z nich si mě ani nevšiml. Klidně jsem mohl být jedním z vozíků na zavazadla, které se k sobě choulily poblíž nástupiště, dokud nebyly další den potřeba. Sledoval jsem, jak cestující odcházejí, a pak jsem pokračoval ve své hlídce. Do 6 hodin ráno už nebudou jezdit příměstské vlaky, aby se stanice mohla na noc zamknout. Udělal jsem okruh, abych zkontroloval, že ve stanici nezůstali žádní další členové veřejnosti. Jako za tento měsíc už několikrát jsem musel probudit opilce, který usnul na lavičce. Většinu nocí tam ale žádní opozdilci nebyli. A té noci tam také žádní nebyli. Takže jsem šel k prvnímu ze dvou velkých vchodů do stanice
Stáhl jsem kovovou roletu a zamkl ji. Zachrastil jsem sítí rolety pro štěstí a pak zamířil k druhému vchodu, kde jsem stál a čekal, až moje hodinky ukázaly, že je 10 minut do půlnoci. Policista na pěší hlídce byl přesný jako vlaky v dřívějších dobách a byl na dohled přesně na čas. Jako každý večer jsme spolu prohodili pár slov a on pak pokračoval v cestě spokojený, že je vše v pořádku. Pak jsem stáhl druhou kovovou roletu a zamkl ji. Stanice byla nyní pro veřejnost uzavřená a já jsem byl sám. Kromě jednoho nebo dvou neklidných ptáků poskakujících kolem okapů nahoře. Všude bylo ticho, dokud stanici nenaplnil zvuk prvního nočního nákladního vlaku. Lokomotiva už zmizela z dohledu. Když jsem se ale rozhlédl, vagón za vagónem projížděl mým zorným polem a pak byl pryč. Touto stanicí každou noc prošlo asi půl tuctu těchto nočních vlaků. Nikdy na nádraží nezastavovali. V tomto ohledu jsem nemusel vyvíjet žádnou činnost. Řídit pohyb vlaků byla odpovědnost jiných lidí. A tak to bylo podle mě v pořádku. Mohl jsem se tedy soustředit na to, abych se zahřál. Kancelář ostrahy byla prosklená vitrína blízko pokladny. Spěchal jsem dovnitř a postavil se před ohněm, který byl živený uhlím a mnul si ruce. Prsty mi brněly ostrou bolestí, jak se do nich postupně vracel cit. Pak jsem přidal další kousek uhlí do ohně a přiblížil se k němu, dokud jsem neměl pocit, že se mi kůže na obličeji spálí a musel jsem ustoupit. Představa, že zůstanu v tom útulném prostoru celou noc, byla lákavá, ale byl jsem mladý a svědomitý. Chtěl jsem dělat svou práci dobře a vydělávat si svou týdenní mzdu. Věděl jsem také, že můj předchůdce byl vyhozen poté, co ho velitel stanice našel spícího před ohněm, když jeden den dorazil o něco dříve, aby vše připravil pro ranní směnu. Bylo to něco, co mi bylo nepochybně řečeno jako varování, aby mě držel ve střehu. Když jsem opouštěl svou útulnou kancelář, nemohl jsem říci, že bych kvůli mrazivé teplotě stanice v těch zimních nocích cítil prsty u nohou. Mou první zastávkou na mé obhlídce byla kancelář ztrát a nálezů. Dvakrát jsem zkontroloval, zda jsou její dveře pevně zamčené. A pak jsem jejich okénkem prosvítil paprsek své svítilny. Stůl byl prázdný a viděl jsem za ním vysoko nahromaděné úložné boxy. V denním zhonu se na nádraží přesunoval nepřetržitý proud tašek, deštníků a rukavic a některé z nich se ztratily jejich majitelům. Řady ztracených věcí si nikdy nikdo nevyzvedl a potom, co se na nich usadilo dostatečné množství prachu, byly nakonec prodány nebo vyhozeny. Bylo mi řečeno, že jsou tam i věci, které byly na stanici pohozeny úmyslně. Byl tam revolver, který byl použit při vraždě a zamčený v anonymně vyhlížející krabici, kterou vrah nechal ve vlaku, kde ho našla uklízecí služba a odevzdala ho. V jednom z kufrů byla také nalezena useknutá ruka, která byla objevena, když se z něj začal linout pach rozkládajícího se masa. Myslel jsem, že příběh o revolveru by mohl být pravdivý, ale byl jsem přesvědčen, že incident s useknutou rukou byl vymyšlen jako vtip na toho nového chlapce, který jsem v té době byl. Usmál jsem se pro sebe, zapnul baterku
šel dál a míjel čekárny, kde mohli cestující ve dne sedět schoulení za novinami a časopisy, než přijel jejich vlak. Pak tam byla kavárna s výběrem dortů, sendvičů, čajů a kávy. Přes noc tam sice nic z toho nebylo vystaveno, ale při samotné představě toho jídla mi kručelo v žaludku. Byl to zvuk, který byl zesílen opuštěnou stanicí. No, skoro opuštěnou. V trámech hnízdili ptáci, které jsem slyšel dříve. A viděl jsem i pár krys, jak se potulují po podlaze stanice. Když jsem se otočil, abych zahájil novou část mé obchůzky, všiml jsem si pohybu na jedné z kolejí. Zvedl jsem baterku, světlo se rozeběhlo po kolejích do tunelu a orámovalo září vstup do něj. Zírala na mě liška. Její oči zářily divokostí v paprsku světla. Po chvilce se otočila a klusala zpět do tunelu. Občas se ohlédla s pohledem, že to já jsem tady vetřelec. Zbytek noci uběhl pomalu a chladně až do další směny. Když jsem vycházel ze stanice, zíval jsem. Do svítání bylo ještě pár hodin a můj dech tvořil ve tmě mrznoucí vodní páru, když jsem se vydal na procházku domů. Zdálo se mi, že úterní noční směna přišla příliš brzy. Během dne jsem toho moc nenaspal, takže jsem poměrně dost zíval, když jsem zamířil do kanceláře ostrahy stanice a přihlásil se na noční směnu. Měl přijet poslední vlak, tak jsem vyrazil jako obvykle směrem k nástupišti 1. Ještě jsem se ale nedostal moc daleko, když jsem si všiml muže, sedícího na jedné z lavíček. Pil z láhve. Z toho, jak se kolébal ze strany na stranu, to nebyl jeho první doušek této noci. Povzdechl jsem si a šel mu říct, že tady nemůže být. Když jsem se přiblížil, viděl jsem, že má na sobě elegantní pruhovaný oblek a pod kabátem kravatu. Napadlo mě, jestli třeba nepřišel o práci a teď utápěl svůj smutek, nebo jestli ho tlak jeho práce nedohnal k pití. Snažil jsem se zachovat rozumný, ale pevný hlas a požádal jsem ho, aby odešel. Rozmazaně se na mě podíval, zamumlal něco o vedení, které bylo poseto budíž k ničemi, a vstal. Bylo mi ho líto, když jsem ho sledoval, jak se proplétá ke dveřím, ale udělal jsem svou práci a slyšel jsem, jak poslední vlak přijíždí na nástupiště 1. Zamířil jsem tím směrem a zjistil jsem, že mě z obou stran míjejí cestující, kteří byli ve vlaku, který právě přijel do této stanice. Než jsem se dostal na nástupiště, řidič a vlakvedoucí také skončili a následovali unavené cestovatele ven. Na nástupišti zůstala pouze jediná osoba. Byla elegantně oblečená v teplém kabátě a rozhlížela se kolem, jako by někoho hledala. Poslední vlak byl sice prázdný a zamčený, takže pokud čekala, že se setká s jedním z jeho cestujících, bude zklamaná. Věděl jsem to. A přestože byla velmi odlišná od opilce, nemohla na stanici zůstat. Promiňte, řekl jsem jemným hlasem. Dnes už žádné vlaky nepojedou. Je mi líto, ale musím vás požádat, abyste odešla. Překvapeně se na mě podívala, jako by si právě uvědomila, že jsem tam. Vypadala na pokraji slz. Ne, řekla. Andrew mi slíbil, že se vrátí včas na mé narozeniny. A já mám narozeniny dnes. Musí tu být. Musí,
Neměl jsem tušení, co říct. Kdo byl Andrew? Svůj slib očividně nedodržel a nechal jí tady čekat. Musela ale odejít. Teď jsem jí ale nemohl jen tak vyhodit. Snažil jsem se přemýšlet, co bych měl udělat. A v tom jsem uslyšel zvuk tříštěného skla. Otočil jsem se, opilec byl stále ve stanici. A houpal se hůř než kdy jindy. A jeho láhev byla na kusy na zemi. Potřeboval jsem to s ním vyřídit a pak zamést rozbité sklo. Povzdechl jsem si a otočil se zpět k mladé ženě, abych jí znovu požádal, aby odešla. Ale ona tam už nebyla. Prohledal jsem prostor nástupiště, ale nikde po ní nebylo ani stopy. Usoudil jsem tedy, že se musela vzdát čekání a rozhodla se odejít. Tak jsem jí pustil z myslí. Musel jsem se vypořádat s opilcem, který teď také hlasitě nadával. Zamířil jsem tam, abych mu řekl, aby zmizel. Po dalších nadávkách a mávání pěstí se odpotácel. Stál jsem tam a kroutil hlavou, když se objevil policista. Usmál se, když jsem mu vysvětlil, co se stalo. A řekl mi, ať se tím netrápím. Nakonec nebudu to přece já, kdo se zítra probudí s kocovinou, pomyslel jsem si. Chvíli jsme si povídali a on pak zamířil pryč. Zamknul jsem stanici a zamířil jsem se trochu ohřát. Kolem projel první noční nákladní vlak. A já jsem s úsměvem na tváři zamířil do kanceláře a k ohni, který v ní hořel. Úsměv mi však dlouho nevydržel. Ve stanici ještě někdo byl. Stál poblíž nástupiště jedna. Byla to osamělá postava, zahalená všem. Otočil jsem baterku jejím směrem a viděl jsem, že je to ta mladá žena, se kterou jsem mluvil dříve. Dívala se na prázdné nástupiště a ramena se jí třásla, když nekontrolovatelně vzlikala. Zamumlal jsem si pod vousy a nechápal jsem, jak jsem jí mohl přehlédnout, a šel jsem k ní. Musím přiznat, že moje frustrace mě přemohla a v mém hlase nebyla ani stopa soucitu, když jsem řekl pevně: tady nemůžete být. Muž, na kterého čekáte, tu není a dnes večer sem určitě nepřijede. Její tělo se při mých chladných slovech stále třáslo. Pomalu se otočila a podívala se na mě. Její tvář byla bledá, se slzami a očima podlitýma krví. Opustil, zašeptala. On mě opustil. Jak mluvila, její kůže jakoby zbledla. Myslel jsem, že vidím tmavé linie jejich žil a pak obrys jejich kostí, linie její čelistí. Tváře a oči se nyní stávaly temnými otvory. Celé její tělo bledlo, jak jsem zíral s rostoucí hrůzou. Znovu pronesla svá slova, která prosakovala z úst, které nyní byly bez rtů. Opustil mě. Moje láska. Už to nebyla žena. Nevypadala ani jako člověk. Byla to kostra. Příšerné kosterní zjevení. Pak začaly blednout i samotné kosti. Tam, kde byly kosti prstů, byl prázdný vzduch. V místě žeber nebylo nic. Lebka se ztratila v temnotě noci. Jediné, co zbylo, byl tichý šepot. Opustil. Opustil. A pak bylo ticho. Byl jsem na nástupišti sám. Rychle jsem se vrátil do kanceláře ochranky a zavřel dveře. Rozdmíchal jsem oheň a stál pár centimetrů od něj, ale prostě jsem se nemohl zahřát.
Cítil jsem mráz až v morku kostí. Zimní noci, které následovaly, byly dlouhé a osamělé. Čekal jsem, až se ta věc znovu vynoří z temnoty. Ale jak se jaro změnilo v léto a noci se oteplily, nic zvláštního se nestalo. Začátkem srpna jsem se uklidnil. Díval jsem se, jak cestující odcházejí od posledního vlaku, když na mě mávnul vlak vedoucí. Stál ve dveřích vagónu směrem k zadní části vlaku. Když jsem procházel kolem, zrovna vytahoval dřevěnou bednu z vlaku na nástupiště. Byla úzká a asi 4 stopy dlouhá. Jeden z cestujících to nechal v zadvazadlovém prostoru, řekl mi. Ve vlaku to zůstat nemůže, takže si to budete muset vzít. Pak zmizel zpátky ve vlaku a nechal mě, abych se s krabicí vypořádal. Klíč od kanceláře ztrát a nálezů jsem měl na stole v kanceláři. Rozhodl jsem se, že nejlepší bude tam tu krabici vzít. Ráno už to bude odpovědnost někoho jiného. Nebyly tam žádné rukojeti, tak jsem pokrčil ramena a zvedl jeden konec, abych vyzkoušel, jak je těžký. Naštěstí byl balík dost lehký, tak jsem ho vzal do náruče a bez přílišné námahy jsem ho donesl přes halu do kanceláře ztrát a nálezů. Vstoupil jsem dovnitř a nechal jsem krabici u stolu. Tak, hotovo, pomyslel jsem si a zamkl jsem za sebou dveře. Zbytek směny se vlekl obvyklým způsobem a já jsem byl na své poslední obchůzce, než měl přijít přednosta stanice. Prošel jsem kolem kanceláře ztrát a nálezů a podíval se dovnitř na krabici. Jak tohle někdo mohl nechat ve vlaku? To mi bylo záhadou. Ale nebyl to můj problém. Šel jsem dál a pak jsem se zastavil. Slyšel jsem klepání. V prázdné budově, kterou se stanice v noci stala, to bylo velmi hlasité. A bylo jasné, že to přišlo zevnitř kanceláře ztrát a nálezů. Ustoupil jsem a znovu se podíval přes okno. Neviděl jsem nic podivného a začal jsem uvažovat, jestli to nebyla jen moje představivost. Když se klepání vrátilo, vycházelo to z té krabice. Začala se mě zmocňovat nervozita. V krabici něco bylo. A ať to bylo cokoliv, bylo to vzhůru. Zhluboka jsem se nadechl, otevřel dveře a šel jsem do kanceláře, abych se podíval, co to je. I když už byl úsvit blízko, v kanceláři ztrát a nálezů bylo stále šero. Zapnul jsem svou baterku, obrátil paprsek na krabici a přejel po ní rukou, abych zjistil, jestli ji mohu otevřít. Vršek krabice měl na sobě západku. Zatlačil jsem na ní a začal zvedat víko. Ťukání přestalo. Odmlčel jsem se. Srdce mi stále bylo rychle a v ústech jsem měl sucho. Instinkt mi říkal, abych zavřel víko a odešel. Ale bylo příliš pozdě. Viděl jsem pohyb skrz malou mezeru, kterou jsem udělal. Něco se uvnitř kroutilo. Škrábalo a natahovalo se nahoru. S hrůzou jsem sledoval, jak byl vršek krabice odsunut stranou. Ta věc, která se na mě dívala temnýma tázavýma očima, musela být produktem genetické aberace. Její bledá kůže bez chloupků byla popraskaná a zcvrklá. Její odporné vyhublé maso se lepilo na vyčnívající kosti. Ta věc kdysi mohla být vysoká jako dospělý muž, ale jeho poškozené groteskní tělo vypadalo tak zmenšeně, že se vešlo do stísněného prostoru krabice. Chtěl jsem utéct a utíkat tak daleko, dokud neuniknu této noční můře.
ale veškerá síla opustila mé končetiny. Cítil jsem po tváři stékat pramíny ledového potu, ale nedokázal jsem ho setřít. Sotva jsem mohl dýchat, když se ta věc pohnula. Zvedla se ze své krabice a zírala na mě, když se její tlama otevřela a zašeptala. Ty? Řeklo to. Ty nejsi ten, komu jsem zaplatil, aby mi pomohl uniknout davu a přivedl mě do mého nového domova. Zdálo se, že každé slovo mu způsobovalo bolest a jeho tělem prošlo zachvění, než zalapal podechu. A zradil mě a vydal mě cizímu člověku. Sedělo to a rozhlíželo se po okolí. Dal mě cizímu člověku a nechal mě na cizím místě, řeklo. Nezáleží, já přežiju, budu lovit a budu se krmit. Když zasyčel toto poslední slovo, jeho děsivý pohled se na mě znovu upřel. Jeho rty se rozevřely a odhalily zuby ostré jako břitva. Při tom pohledu mi tělo zaplavil adrenalin. A podařilo se mi vymanit se z paralýzy, která mě držela na místě. Zapotácel jsem se dozadu od tvora, který se plazil z krabice. Pohyboval se po všech čtyřech. Jeho záda se prohnula, cenil své tesáky. Vyřítil jsem se ze dveří a zpět do haly. Ptáci, kteří hnízdili vysoko nad mou hlavou, vykřikli. Jakoby i oni cítili to zlo, které se vynořilo na stanici. Tu věc, která se pomalu plížila ven z kanceláře ztrát a nálezů a přibližovala se blíž a blíž. Neexistoval žádný způsob, jak bych mohl utéct. Byl jsem bezmocný. Chtěl jsem zemřít. Sevřený mezi jeho čelistmi, které se roztahovaly, když jsem v hrůze zíral na to stvoření. Jakmile mě to chytne, bude kousat a kousat, dokud moje krev nebude proudit na této bohaté, obscénní hostině. Mohl jsem jen doufat, že rychle omdlím. Síla, kterou mi dodal adrenalin, byla vyčerpána. Padl jsem na kolena a začal jsem plakat. Tvor se ještě přiblížil. Cítil jsem jeho horký dech na své kůži. V jeho tmavých očích jsem viděl touhu. Teprve potom jsem zahlédl ten okamžik zmatku. Záblesk strachu. Už se to na mě nedívalo. Jeho pohled se obracel ke střeše, kde se první paprsky úsvitu dostávaly dolů přes sklo, aby se dotkly jeho kůže. Zezadu mu z krku vyšel proužek kouře. Stvoření zasyčelo a začalo se drápat na kůži. Ale kouř se mu šířil po pažích a nohách. Jeho tvář byla první, která vzplanula. Temné ohnivé jazyky tančily po jeho těle a vystřelovaly jiskry do širokého okolí. Stvoření začalo křičet, když plameny olizovaly jeho monstrózní tělo a stravovaly jej. Ležící na zemi jsem sledoval, jak plamen ze tvora svléká kůži, maso a kosti, dokud nezbylo nic, co bych mohl vidět. Pokud po něm zůstal popel, byl příliš jemný na to, aby jej mé oči rozeznaly. Předklonil jsem se dopředu a dal si hlavu do dlaní. Stvoření bylo zničeno. Po tomto nervy drásajícím zážitku znovu přišly dny, kdy jsem se setkával pouze s rutinním průběhem noční směny. Září bylo nezapomenutelné. Říjen byl nudný.
a měl jsem z toho obrovskou radost. Pak přišel listopad. Byl první pátek v měsíci. Chodil jsem do práce ve tmě pod bouřkovými mraky, které hrozily, ale zatím se neprotrhly. Ulice venku byla tichá, kromě několika kolemjdoucích a muže, který si na chodníku u jednoho ze vchodů položil kousek lepenky. Vídal jsem ho každý večer po dobu jednoho týdne, když jsem přišel na svou směnu. Když jsem později zamykal nádraží, byl stále tam, uvnitř svého přístřešku, který si vyrobil z lepenky a spal. Ptal jsem se policisty na toho muže. Pokrčil rameny a řekl, že se nedá nic dělat, pokud ten muž nespůsobí nějaké obtíže. Tak jsem tedy tuto osobu spící před nádražím ignoroval. A pokračoval jsem ve své práci. Tato noc nebyla nijak výjimečná. Zajistil jsem rolety a šel po své obvyklé trase, kterou jsem vždy dělal, s vítanými přestávkami před uhelným ohněm. Zavřený uvnitř stanice bylo snadné zapomenout na svět venku, dokonce i na bouřkové mraky. Dokud jsem neuslyšel zvuk deště přistávajícího na skleněné střeše. Zpočátku to bylo pouze mrholení, ale pak začal déšť padat víc a víc. Bouře konečně dorazila. Zvuk deště dopadajícího na sklo zesílil a naplnil celou stanici. Střecha jej však udržela venku. Byl jsem suchý a v bezpečí, na rozdíl od kohokoliv, koho déšť zastihl venku. Vzpomněl jsem si na muže, který byl před stanici. Pravděpodobně byl již promočen až na kůži a jeho úkryt z lepenky byl pravděpodobně zničen. Zamračil jsem se. Řekl jsem si, že ten muž mimo stanici není můj problém. Nemohl jsem přece kvůli němu porušit pravidla. Ale všude kolem mě bouřlivý zvuk deště stále sílil. Přece jsem ho tam nemohl nechat. Přešel jsem ke vchodu poblíž místa, kde spal, odemkl roletu a vytáhl ji do poloviny jen tolik, abych se vyklonil. V tom okamžiku mě do tváře udeřil mrazivý déšť a přinutil mě přimhouřit oči, když jsem se snažil zjistit, jestli tam ten muž stále je. Byl. Schoulil se do klubíčka a pevně se přitiskl k vnější stěně stanice, snažíc se chránit před průtrží mraků. Ahoj, zavolal jsem. Tady. Nebyl jsem si jistý, jestli mě přes zvuk deště slyší, ale pak na mě vzhlédl. Zamával jsem mu rukou, aby vešel dovnitř. Napůl se plazil, napůl klopítal směrem ke mně a pod roletu. Nyní téměř oslepený deštěm. Stáhl jsem roletu, uzamkl ji a pak jsem si oddechl úlevou. I když jsem nebyl vystaven plné síle deště, byl jsem promočený. Déšť mi prošel uniformou a botami. Ale to nebylo nic ve srovnání s mužem, kterého jsem pustil dovnitř. Ležel na boku a třásl se tím, o čem jsem předpokládal, že je šok způsobený zimou. Jeho kůže tam, kde jsem ji viděl pod těmi starými hadry, které nosil, byla bledá. Věděl jsem, že se musí co nejdříve zahřát. V mé kanceláři je hořící oheň, řekl jsem mu. Něco zamumlal a pokusil se pohnout hlavou. Ale nezdálo se, že je schopen se sám postavit na nohy. Tedy ne, pokud mu nepomohu. Popadl jsem jeho paží a zvedl ho z podlahy. Byl příliš těžký na to, aby ho unesl. I kdyby nebyl o hodně těžší díky dešti, kterým byly nasáklé jeho šaty. Ale mohl jsem ho alespoň podepřít a vést. Naštěstí dokázal chodit. Připadalo mi to, jako by to trvalo věky.
ale nakonec jsme se dostali do kanceláře a k ohni. Jednou rukou jsem si přisunul židli blíž k ohni a pak jsem ho vmanévroval, aby si sedl. Přiložil jsem do ohně další uhlí a pak jsem ustoupil. Muž lapal po dechu námahou. Podlaha kolem křesla, kde seděl, byla již pokrytá louží vody, která z muže stékala, a hlava mu visela na hrudi. Ale viděl jsem, jak se mu do tváří vrací trochu barvy. Zakašlal, promnul si obličej a pak se na mě podíval. Slabě se usmál a řekl: děkuji, myslím, že jste mi zachránil život. Myslel jsem, že toho muže nechám uschnout a odpočinout a pak může za pár hodin odejít. Velitel stanice se nikdy nedozví, že jsem porušil pravidla a všechno bude v pořádku. Otřásl jsem se, abych se pokusil dostat ze sebe ještě trochu deště. A pak jsem jej nechal u ohně a pokračoval v hlídce. Byl čas vrátit se do rutiny. Zvuk deště byl v kanceláři poněkud zeslaben, ale zpět v prostoru nádražní haly to bylo stejně hlasité jako dříve. Určitě to musí brzy skončit, pomyslel jsem si, když jsem procházel kolem kanceláře ztrát a nálezů, kavárny a vydal se kolem nástupišť. Déšť však stále pokračoval v nezmenšené míře. Začal jsem přemýšlet, jestli ze střechy nezačne zatékat nebo jestli bouřka způsobí další problémy. Nebyl jsem věřící, ale moji rodiče mě brali na bohoslužby, když jsem byl dítě. Přemýšlel jsem o velké potopě světa a rozhlížel se po stanici. Pak jsem si všiml pohybu v tunelu a nasměroval jsem paprsek baterky tímto směrem. Viděl jsem ven z tunelu klusat lišku, která v tlamě nesla mládě. Mládě se svíjelo, ale vypadalo dost zdravě. A já jsem přemýšlel, kde ho liška vzala. S obratností liška vyskočila na nástupiště, položila mládě dolů a pak se stoupila zpět na koleje a vběhla do tunelu, aby se o pár minut později vrátila s dalším. Druhé mládě uložila na nástupiště vedle prvního a povzbudila obě svá mláďata, aby šla přes stanici. Pozoroval jsem je, jak mizí do tmy. Zatímco déšť divoce bubnoval do střechy a moje představivost se rozhořela. Začala mi být ještě větší zima. Myšlenky na apokalypsu dál plnily mou mysl. Podíval jsem se zpět na tunel. Pohybovalo se tam ještě něco jiného. Nasměroval jsem tedy paprsek baterky zpět k tunelu, ale nerozuměl jsem tomu, co jsem viděl. Přisunul jsem se blíž a podíval jsem se dolů na koleje. Vstaly mi chlupy na zátylku. Z tunelu se hnaly desítky krys a podél kolejí byl vidět proud jejich malých, šedých těl. Místy se objevily záblesky, když se světlo mé baterky odráželo od jejich očí. Množství krys, které se hnalo po kolejích, rostlo, jak se objevovaly další a další krysy, které se hnaly vpřed. Brzy jich byly stovky a já už neviděl ani koleje, které byly pohřbeny pod masou krysích těl. Viděl jsem však, jak voda začíná proudit skrz krysy. Špinavý příliv, který začal pohlcovat první z krys, které mu stály v cestě. Ostatní museli v zápětí pochopit, co se děje, protože začali lézt po stranách a na nástupiště blízko místa, kde jsem stál. Až příliš blízko. Začal jsem couvat. Za nimi se zvedala potopa, která odnášela těla krys. Ale bylo jich mnoho, co uniklo. Stovky krys mi připadalo jako tisíce, když se rozběhly ke mně. Otočil jsem se, abych sprintoval pryč,
ale jakmile jsem se rozběhl, pravděpodobně od rozrušení jsem špatně došlápl, podvrtl jsem si kotník a spadl. Natáhl jsem ruce, abych zmírnil svůj pád. A o vteřinu později jsem byl na zemi a krysy byly na mě. Cítil jsem, jak mě jejich drápy škrábou po kůži. Viděl jsem mrskající se ocasy, když mi přejížděli po tváři. Chtělo se mi strachy křičet, ale zatnul jsem zuby, aby se mi nedostali do úst. Mlátil jsem rukama, abych je ze sebe dostal, ale bylo jich příliš mnoho a začali mě kousat a zuby propichovat mou kůži. Cítil jsem, jak mi po tváři stéká krev. V záplavě krys jsem ztratil jakoukoliv kontrolu nad svým tělem. Začal jsem na ně křičet, aby přestali. Ostré zuby se mi zařezávaly do rtů a do jazyka. Křičel jsem šílenstvím a v srdci se mi rozléval děs, když se vlny hladových krys převalovaly přes mé tělo. Všechno začalo tmavnout. A pak jsem měl pocit, že se hýbu. Pád do zapomnění, pomyslel jsem si. Milosrdné vysvobození z temnoty, která na mě sestoupila. Náhle jsem si uvědomil, že jsem nepadal. Pohyboval jsem se po zemi, jako by mě někdo vlekl za límec. Podařilo se mi otevřít oči. Stále na mě byly krysy, ale skrz mezery v jejich zmítajících se tělech jsem viděl střechu, která po chvilce zmizela a nahradil jí strop. Cítil jsem hořící oheň. Byl jsem zpět v kanceláři a ruka ode mě odtrhávala krysy a odhazovala je. Jedna z krys se na mě pokusila znovu vylézt, ale potkala se s podrážkou boty. Odletěla dozadu a pak odběhla pryč. Vzhlédl jsem a uviděl ošlehanou lidskou tvář, která se na mě opět šklebila. Byl to muž, kterému jsem pomohl z bouře. Sklonil se nade mnou a strhl ze mě další krysu. Potom jsem tam chvíli ležel a snažil se popadnout dech. Bolela mě každá část těla. I moje uniforma byla díky krysám málem roztrhaná na cáry. Díval jsem se na ní a horečně přemýšlel, jak vysvětlím stav své uniformy přednostové stanice a jestli nebudu muset škodu zaplatit. Když se muž znovu usmál a řekl: vypadáš hůř než já. Podíval jsem se na jeho otrhané sako a kalhoty a vyprskl jsem smíchy. Dlouho jsem se nekontrolovatelně smál. Stále jsem se cítil otřesený, ale už jsem měl zpět pod kontrolou své emoce. Postavil jsem se na nohy a šel se podívat, v jakém stavu je stanice. K mé úlevě déšť ustal a záplava krys zmizela. Koleje byly částečně zatopeny a na čeřící se hladině plavaly mrtvoly utopených krys. Uvědomil jsem si, že muž stojí vedle mě a také se dívá dolů na koleje. I když mě ruka pálila bolestí, natáhl jsem ji, abych si s ním potřásl. Děkuji, řekl jsem, až se mi zlomil hlas. Na konci směny jsem byl poslán do nemocnice, aby mi zašili a vydezinfikovali rány. Pokud jsem ale nebyl v práci, nedostal jsem zaplaceno. Další noc jsem tedy šel do práce jako obvykle. Stanice již byla uklizena a po včerejší povodni nebylo ani stopy. Vypadala v mnohem lepším stavu než já, když jsem své zraněné tělo vlekl na svou směnu. Vánoce přišly ten rok dost brzy a byly pozoruhodné pouze zvýšením počtu ospalých opilců, které jsem potřeboval vyprovodit ze stanice, než zamknu. Nový rok a týdny, které následovaly, uběhly dost klidně a než jsem se nadál, bylo skoro jaro. Jedné noci bylo kolem 3 hodin ráno a já jsem hlídkoval, když se objevil nákladní vlak.
Lokomotiva se hnala kolem a vagóny rachotily. Za tu dobu, co jsem pracoval na nádraží, jsem viděl stovky nákladních vlaků a svým způsobem se stály součástí mé noční směny. Myslel jsem si, že tenhle je úplně stejný. Byl to další vlak na své cestě do cíle, který jsem nikdy neznal, dokud jsem neuslyšel vysoký zvuk vycházející z jeho kol. Byl to náhlý, skřípavý zvuk a o pár sekund později vypukl chaos. Skřípění se změnilo v kovový výkřik a jeden z vagónů sjel z kolejí. Nakláněl se a kutálel. Stál jsem tam jako přikovaný. Když se vagón zhroutil, narazil a nakonec se zastavil. I když kabina byla daleko vepředu a mimo můj dohled, zjišťoval jsem škody. Neměl jsem ponětí, co vagón veze. Nic na něm nebylo napsáno. Vagón neměl okna, ale na boku byly jediné kovové dveře. Nemyslel jsem si, že by uvnitř někdo byl, ale nechtěl jsem riskovat ani jediný život. A rozhodl jsem se, že se pokusím zkontrolovat prostor uvnitř vagónu, než sám přivolám pomoc. Tento nepořádek by potřeboval vyčistit v příštích několika hodinách, jinak budou mít příměstské vlaky určitě zpoždění. Když jsem si to myslel, zatáhl jsem za dveře, které ale držely pevně zavřené, přestože jsem do svého úsilí vložil veškerou svou sílu. Zaklel jsem a chystal jsem se to vzdát a jít přivolat pomoc. Když v tom zdálo se mi, že slyším pohyb uvnitř vagónu. Šouravé a škrábavé zvuky. Halo? Vykřikl jsem. Je tam někdo? Přiložil jsem ucho ke dveřím, abych lépe slyšel, ale žádná odpověď. Ale určitě tam něco bylo. Věděl jsem, že někdy nákladní vlaky vozí dobytek a přemýšlel jsem, jestli to není dobytek, který slyším. Ale nebyl jsem si jistý. Zabušil jsem pěstí na dveře. Halo! Nic. Zkusím to znovu. Halo! Ale můj hlas byl stále jediným hlasem. Zkusil jsem naposledy zatáhnout za dveře a tentokrát jsem je posunul. Otevřeli se na pár centimetrů a pak už nic. Nahlédl jsem škvírou, abych se pokusil vidět, co je uvnitř. A rozpoznal jsem tmavé obrysy. Nevěděl jsem, zda to byl člověk nebo zvíře. Zvedl jsem baterku a podíval se mezerou. Paprsek osvítil pár lidských očí. A pak jsem uviděl ruce natahující se ke světlu. Šokovaně jsem zaklel. Byli tam lidé. Zdvojnásobil jsem své úsilí otevřít dveře. Lidé uvěznění uvnitř museli pochopit, že se je někdo snaží osvobodit. A slyšel jsem, jak ruce bouchaly na druhou stranu dveří. Prsty se objevily v mezeře a svíraly okraj kovu. Namáhal jsem se dál a zvuky uvnitř byly čím dál zběsilejší. Bouchání se šířilo po celé délce vagónu. Když jsem si uvědomil, že tam musí být desítky lidí. Neměl jsem čas přemýšlet proč. Musel jsem je dostat ven. Ale ač jsem se snažil sebe víc, dveře se dál nepohnuly. Poslouchejte, zavolal jsem. Půjdu a zavolám policii. Budou vědět, co dělat. Chvíli jsem čekal na potvrzení zevnitř, že mi bylo porozuměno. Nechtěl jsem, aby si mysleli, že je zanechávám jejich děsivému osudu. Ale nikdo nic neřekl. Vlastně nikdo nepromluvil. Což bylo zvláštní. I kdyby nerozuměli anglicky, určitě bych slyšel alespoň nějaké hlasy. Potřeboval jsem se dostat dovnitř, protože zvuky úderů byly stále hlasitější a hlasitější. A vagón se teď pod údery třásl. Dveře se také prudce třásly. Pak se s prásknutím otevřely
a lidé uvnitř se začali s rachotem hrnout ven. V temnotě vypadali jako obyčejní muži, ale když vrávorali na otevřené prostranství, měl jsem děsivý pocit, že je něco velmi špatně. Byl to ten způsob, jakým se pohybovali. Pomalu. Zdáli se být nejistě na nohou. Ten způsob, jakým kývali svými pažemi a zvednutými před sebou, neslo se ke mně hrdelní sténání, které vycházelo z jejich hrdla. Musel jsem jasně vidět. Musel jsem pochopit. Zvedl jsem svítilnu, namířil paprsek do jejich středu. Udeřil do mě strach. Jejich tváře zářily vztekem, prvotním hněvem. Z úst jim v řetězcích visely sliny. Jejich kůže byla šedá a místy hníjící, odhalující maso pod ní. Oblečení bylo roztrhané a špinavé. Zacpal jsem si nos, když se ke mně dostal jejich zápach. Kdysi to byli muži jako já, ale teď byli tím, co zůstalo, když bylo lidstvo odstraněno. Tomu jsem věřil, když se ke mně šourali. Uvědomil jsem si, že jejich oči jsou přitahovány k paprsku baterky a odhodil jsem jí pryč. Baterka s rachotem dopadla na zem a její hlavy se při tom zvuku otočily. Zastavili se, jako by jejich mysl byla stejně zpustošená jako jejich kůže. Zastavili se, protože se snažili pochopit, co slyšeli. Což znamenalo, že jsem měl pár vteřin k dobru. Pár okamžiků na pokus o útěk. Točila se mi hlava a byl jsem blízko bodu zlomu mezi zdravým rozumem a bezduchým šílenstvím. Ale nějak se mi podařilo dát jednu nohu před druhou. Málem jsem o sebe zakopl, ale zvládl jsem to. Utíkal jsem. Chtěl jsem jen utéct a neodvažoval jsem se zírat a ohlédnout se. Představoval jsem si, že se místo toho šourají dopředu. Jejich tmavé oči se upřely na mě a ta trocha síly, kterou jsem měl v nohách, vyprchala. Zakopl jsem. Málem jsem upadl, ale podařilo se mi znovu získat rovnováhu. Slyšel jsem, jak za mnou sténají jako dunění vzdálené bouře. Zoufale jsem lapal po dechu, ve snaze dostat vzduch do plic. Hořela mi hruď. Můj zrak byl rozmazaný potem a slzami. Vrávoral jsem dál. Šílené sténání mezitím sílilo. Zoufale jsem se ohlížel a hledal místo, kde bych se mohl schovat. Kavárna byla nejblíž. Musel jsem do toho jít. Sprintoval jsem ke dveřím a snažil se vytáhnout klíče z kapsy. Málem jsem je upustil. Snažil jsem se dostat klíč od dveří kavárny do zámku a pak konečně vešel dovnitř. Zamknul jsem za sebou dveře a pak se přikrčil k zemi. Nevědí, že jsem se schoval v kavárně. Možná projdou přímo kolem mě. Měl jsem mizivou šanci, ale bylo to všechno, co jsem měl. Lpění na slabé naději. Ale naděje přece umírá poslední. Snažil jsem se být co nejmenší a co nejtiší. Nadechl jsem se a sevřel ústa. Krev mi tepala v uších. Tlak se ve mně hromadil. Nutil mě, abych vydechl. Bylo to mučivé. A možná to bylo všechno marné, jestli viděli, kam jsem šel, nebo slyšeli můj nemotorný zápas s klíčem. Nakonec jsem ale musel vydechnout a začít dýchat pravidelnými, mělkými nádechy. Pak jsem vzhlédl. Skoro jsem viděl z okna kavárny, ale nebylo tam nic vidět, jen tma. Poslouchal jsem a byli tam. Slyšel jsem jejich sténání. Teď se pohybují kolem okna. Viděl jsem je a rozeznával jejich roztrhané tvary. Průvod nočních můr.
Zavřel jsem oči. Už jsem se nemohl dívat. Když je nevidím já, ani oni nevidí mě, řekl jsem si potichu. Cítil jsem se jako dítě, které ví, že v místnosti číhá monstrum. A jediný způsob, jak přežít, je schovat se pod peřinu se zavřenýma očima až do svítání. Když je nevidím, nevidím je. Když je nevidím, nevidím je. Před tím strašným zvukem, který vycházel z jejich hrdel, však nebyl žádný únik. Stony, rachot. Pořád a pořád. Byli jen pár metrů daleko, na druhé straně cihlové zdi. Skleněné výlohy, dveří. Takové křehké věci. Přitiskl jsem si kolena k hrudi a začal se houpat dopředu a dozadu. Myslel jsem na lidi, které jsem miloval. Na všechny věci, které jsem chtěl ve svém životě udělat. Své rodiče už nikdy neuvidím. Moje snoubenka. Nikdy bych nejel do New Yorku a nepodíval se na žádný mrakodrap. Nikdy nebudu své dítě držet v náručí. Ze všech těchto věcí nebude nic, pokud mě v mém úkrytu objeví. Seděl jsem bez hnutí a čekal, až osud rozhodne, co se mnou udělá. Čas vypršel. Ve skutečnosti to byla pravděpodobně jen minuta nebo dvě, ale čas se zpomalil natolik, že mi to připadalo jako 10 let. Zdálo se mi, že zvuk sténání byl trochu slabší. Soustředil jsem se, snažil se potlačit své obavy a soustředit se pouze na jejich zvuk. Ano, byl jsem si tím jistý. Vzdalovali se od mého úkrytu. Otřel jsem si krůpěje potu, které mi stékaly po tváři. A šíleně se zasmál. Teď jsem jen potřeboval dostat se k jednomu z vchodů, otevřít roletu a utéct. Abych to však zkusil, nevěděl jsem, která cesta je nejlepší. Vstal jsem, abych měl lepší výhled z okna. Nic jsem ale neviděl. Přiblížil jsem obličej ke sklu, ale pořád tam nic nebylo. Frustrovaně jsem vydechl. Zhnilá ruka narazila na sklo. Pohlédla na mě tvář. Maso kolem očí podlitých krví hnilo. A tam, kde měl být nos, byla tmavá dutina. V ústech se mu mihotal pahýl jazyka. Vypadalo to, že se snaží promluvit, ale slyšel jsem jen nelidské sténání. Trhl jsem sebou a odstoupil jsem od okna, ale bylo příliš pozdě. Příliš pozdě. Viděl jsem jich víc, jak se blíží k oknu. Sliny z jejich otevřených úst se rozmazávaly po skle. Natáhlo se více rukou a začalo bouchat do skla. Věděl jsem, že pod silou jejich úderů sklo dlouho nevydrží a že jsem neměl kam utéct. Opřel jsem se o vzdálenou zeď a zíral smrti do tváře. Ruce bouchaly a bouchaly o okno a já jsem věděl, co bude následovat. Ještě předtím, než jsem uslyšel první prasknutí. Byla to tenká trhlina, která se ale rychle rozšířila a pak začaly padat úlomky skla. O sekundu později sklo prorazila ruka, která sahala až po loket. Prsty ruky se svíraly ve vzduchu. Natahovaly se po mně. Mohl jsem se na to jen dívat, jak se rozbila další část skleněné výlohy. A první z nich vstoupil do kavárny. Rozbité sklo zdobilo jeho porušenou kůži. Jeho hlava se pomalu otáčela, jako by byla zachycena ve zpomaleném záběru. A já jsem se krčil u zdi a třásl se. Udělal krok vpřed. Za ním pronikala další těla. Všichni na mě zírali. Všichni
se ke mně natahovali. Jejich zuby byly odhaleny a v řetězcích jim z nich stékaly sliny. A v jejich slovech se tvořilo jediné slovo. Opakovaný, zkreslený chorál. Zavrčeli. Mým tělem prošla nová vlna teroru, protože už jsem věděl, že mě chtějí pohltit. Začal jsem křičet a oni stále sténali. Ozval se i jiný zvuk. Vzdálený křik. Ale nevěděl jsem, odkud přicházel. Nemohl jsem přemýšlet. Byl jsem zcela paralyzován. A pak celý prostor prořízl ostrý a nečekaný hluk. Věci zastavili svůj útok na mě. Jejich tváře se otočily, aby se podívali směrem, odkud hluk přicházel. Ozval se druhý zvuk, ostřejší, a jednoho z nich něco udeřilo do hlavy. Jeho tělo se převrátilo dopředu a zůstalo ležet na podlaze. Prostor zaplnil třetí a čtvrtý zvuk. Další dva z nich spadli. Ten nejblíže ke mně vykřikl vstekem a otočil se ke mně, chystajíc se do mě zakousnout. Ozval se výstřel a z věci vystříkla červená tekutina, která potřísnila mou uniformu a tělo spadlo dopředu na mě. Nohy se mi podlomily a zhroutil jsem se s tou věcí ležící nade mnou. Teď už vím, že mi to zachránilo život. Ozvalo se ostřejší praskání a pak ticho. Ležel jsem tam a snažil se dýchat. Snažil jsem se pochopit, co se stalo. A pak jsem uslyšel hlasy. Slova, křik. Útěk testovacích subjektů. Všechny jsou neutralizovány. Zkontrolujte a ujistěte se, vykřikl další hlas. A o chvíli později bylo tělo, které mě zakrývalo, odvlečeno pryč. A já jsem zjistil, že hledím do tváře mladého muže. Měl na sobě baret s kovovou insignií a kaki uniformu. Zamračil se. Pak se ohlédl přes rameno a vykřikl. Pane, našel jsem civilistu, který je naživu. Přežil jsem. V následujících letech jsem se oženil. Odjel na Líbánky do New Yorku a s úžasem jsem vzhlédl k budovám, které se kolem mě tyčily. 2 roky po svatbě se nám narodilo první dítě a já ho držel v náručí a plakal. Měl jsem novou práci. Pracoval jsem v kanceláři. A když jsem procházel nádražím, byl jsem jen další dojíždějící cestující v rušném a jasném dni. Když jsem čekal na svůj vlak, rozhlédl jsem se kolem sebe a projel mnou mráz, když jsem si vzpomněl na hrůzy, které přinesla noc. A to je konec této creepypasty. Pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Moc vám děkuji za její poslech a přeji krásný, strašidelný večer.